Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval politického geografa a přednášejícího na fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy Michaela Romancova. V našem podcastu není poprvé, a při posledním natáčení zbudili jeho informace obrovský ohlas, proto jsme si po čase zase pana doktora pozvali k nám do podcastu. Samozřejmě budeme řešit mezinárodní témata, vztah Ruska a Číny, Ruska a Severní Koreji, Ruska a Iránu. Budeme se věnovat i zemím BRICS. A rovněž rozebereme dění přímo uvnitř Ruska, přímo uvnitř Ukrajiny, dění na frontě a celou řadu dalších témat. Proto se, dámy a pánové, již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Romancové, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Děkuji, že jste si počase zase na nás udělal chvíli. My pochopitelně budeme rozebírat mezinárodní vztahy, budeme se zaměřovat na Rusko a zpřátelené země, ale určitě se v naší diskuzi dostaneme i daleko dál. Asi klíčový partner Ruska je Čína. Byť poslední dobou to vypadá, že tam asi taky není úplně jasno, nějaké mráčky se tam vyskytují. Jak to vidíte teďka vztah Ruská Číny? Ten vztah je krajně nevyrovnaný. Je to vidět na dikci vlastně třeba ruských médií, respektive je to vidět velice dobře na tom, jakým způsobem nejvyšší představitelé režimu, včetně Vladimira Putina, vlastně směrem k Číně komunikují. Tam to začíná na můj vkus nabírat až jaksi orientální květnatosti, která do té doby vlastně nebyla tomu ruskému komunikačnímu stylu vůbec jako blízká. E, oni vlastně neustále tvrdí, že s obrovským zájmem sledují všechno, co se v Číně děje, studují čínské koncepce, primárně jaksi autorem těch koncepcí je Xi Jinping, podporují je, e, zatímco Čína jim to vůbec nevrací. Vlastně žádnou jakoby z Putinových koncepcí nebo někoho jiného, tak jsem v ruském tisku, nevím, jak je to psáno v Číně, ale pochybuji, jako, že tam by bylo něco výrazného, jasně jako by pro pozitivně ruského, co by si ti rusové jako nevytáhli a nepřeložili to pro svoje vlastní čtenáře či posluchače, tak prostě z té Číny je spíš takové, řekněme, zdvořilé, možná chladné mlčení. Takže Rusko a teď vlastně po té, co Rusové jsou až po uši ve válce na Ukrajině, to ještě o to viditelnější, tak začíná být na Číně závislé. V co všechno ta závislost jako nakonec může vyrůst, na to si musí počkat. Uh, upřímně řečeno, uh, já jsem o tom už dokonce i psal na konci uh, loňského, na začátku tohoto roku, nepamatuju si přesně, kdy ten článek vyšel, ale mě zaujalo, že v prosinci loňského roku uh, ruská vláda projednávala zákon, podle kterého se uh, dálně východní federální okruh, což je, uh, Rusko se dělí do uh, sedmi federálních okruhů a ten dálně východní je bohatě teritoriálně největší, spadá tam 40% rozlohy Ruské federace, čili to je prostor sám o sobě jako větší, než je Evropská unie například. Vlastně ta geografická rozlehlost je kolem 8 milionů čtverečních kilometrů, že je tam 8 milionů lidí, takže vlastně tam dohromady než je na té obrovské ploše nikdo. A ruská vláda se zabývala návrhem zákona, podle kterého by se celý ten dálně východní federální okruh měl změnit ve zvláštní ekonomickou zónu. Ty Zvláštní ekonomické zóny, ty už v Rusku existují, ale jsou malé. Podobně jako svého času byly vlastně na začátku té významné ekonomické transformace, jako byly e, v Číně. A e, i v Rusku tvrdili, že budou sledovat tu logiku, prostě tady vytvoříme nějaké malé území se zvláštním ekonomickým režimem a tam jako budeme kultivovat co si, co když to bude fungovat, tak to potom třeba necháme rozšířit do zbytku té země. A tady najednou přišli s návrhem zákona, že to bude celý ten dálně východní federální okruh. A jak celá řada poslanců ruského parlamentu což jsou všechno dneska lidé, kteří jsou loajální Putinovu režimu, tak ale i řada novinářů říkali, sakra, že uděláte tohle, tak to de facto znamená, že to území odezdáte Číně. Protože on formálně sice ten návrh počítal s tím, že tam budou moc investovat všichni, nicméně všichni ti, kteří by teoreticky připadali v úvahu svým výjimkou Číny vůči Rusku zavedli nějaké sankce a to konto tam nepřipadá v úvahu že by mohli investovat. Bylo v tom prosinci loňského roku řečeno, že tenhle ten návrh se přetaví do podoby zákona a ten zákon bude oznámen na e, východním e, ekonomickém fóru, které probíhalo začátkem tohoto měsíce. A to se nestalo. E, nevím tedy, co se stalo, jestli to úplně jako smetli ze stolu, a nebo, protože Putin má jet v říjnu na návštěvu do Pekingu, tak jestli třeba to bude předmětem nějakých jednání se Xi Jinpingem až v Pekingu. Nicméně, pokud by se tohle to stalo, tak bychom viděli, jako jak obrovská ta závislost Ruska na Číně je. Čili loni v prosinci to bylo diskutováno, mělo se o tom teď jednat začátkem září ve Vladivostoku a minimálně, jako oficiálně teda to jednání jako neproběhla nebo jestli se na něčem dohodli, tak to neprošlo, neprošlo tiskem. Hmm. E – Číňani e, mají ten vývoj takový e, složitý. E, Mao Tse Tung, tedy taková pevná ruka, e, řekněme komunismus opravdu v tom klasickém pojetí. Potom tam přišli spíš takový kapitalističtí komunisté. E, zaregistroval jsem informaci, že Xi Pink se tváří jako autor synteze, tedy že po té tezi a antitezi přichází sjednotitel e, tak Komunistické ideologie založené na tržním principu. Nicméně v praxi se ukazuje, že se tedy ty šrouby spíše utahují a ekonomika Číny je na tom asi nejhůř za posledních několik dekád, několik tedy stavově. Samozřejmě ta ekonomika postoupila na vyšší úroveň, ale z hlediska potenciálu pro další růst. Tam se ukazuje, že to je už omezené. A do toho teda na Čínu se valí velice nepříznivý demografický vývoj kvůli politice jednoho dítěte a v neposlední řadě ty realitní problémy předluženost ekonomiky, kdybychom se četli všechny dluhy, všechny obyvatel, státu a municipalit, tak se už blížíme k 300% HDP. Možná, že taková japonská, japonská cesta se nám rýsuje v Číně. Ale co tím chci říct, Čína má dost problémů sama ze se sebou. Je tedy ve fázi, že bude spíš řešit vlastní problémy, nebo bude Rusku pomáhat, nebo vidí Rusko jako někoho, kdo je v nouzi a může vydělat na tom vztahu, takže bude dodávat zboží, které třeba by jinde neuplatnili. To by mě taky zajímalo, ale Upřímně řečeno odpověď nemám, můžu jenom spekulovat a když se do té spekulace pustím, tak musím říct, že já nejsem odborník na Čínu. Nejsem synolog, neumím čínsky, nejsem schopen sledovat čínská média. To, co jste říkal, to jsem zaznamenal také, ale to jsem samozřejmě zaznamenal primárně jako z těch médií, které to nějakým způsobem tu čínskou realitu překládají tady pro naše účely na západě. Já myslím, že bude strašně záležet právě na tom, kterou cestou a proč se si tím hink Vydat. Z toho, co já jsem schopen ve Číně sledovat, tak se zdá, že on prosadil jako výraznou stranickou kontrolu nad vším podstatným. Pokud se nepletu, tak všechny čínské podniky od nějaké velikosti což tam jsou i jako drobní podnikatelé, tak těch se to víceméně netýká, ale jestli se nepletu už od několika málo jako desítek zaměstnanců, tak začínají mít povinnost vlastně vytvořit uvnitř toho, toho podniku, ať už je to cokoliv, vlastně stranickou buňku. A to se týká, pokud je mi známo, i podniků, které jsou zahraniční. To znamená hmm. i zahraniční kapitál, který až dosud pokud jsem to správně pochopil, jako by teda v Číně působil, samozřejmě museli ty podniky dodržovat čínské zákony a tak dále, ale čínská komunistická strana jako by nebyla insider, tak vlastně se z ní ten insider stává. V tom textu, který já jsem četl, to přirovnávali s tím, jako kdyby tady každý podnik dostal povinnost vytvořit odborovou organizaci třeba. Že my jim, že se mají zaměstnanci, Právo odborově združovat, ale kdyby najednou byla povinnost. A teď, co je podstatné, v těch čínských podnicích ty stranické buňky přímo musejí být zapojeny do ekonomického rozhodování o tom, co ten podnik bude dělat. Prý tam je povinnost toho ekonomického vedení to s nimi konzultovat, a ti zahraniční, ty zahraniční podniky k tomu musí přihlížet. To podle mého názoru znamená, Jenom jedno, že je tedy obrovská snaha posílit stranickou kontrolu ekonomického života Země. A znovu já nejsem odborník na Čínu, já netuším, kam se za tu dobu posunula čínská společnost. My určitě jsme schopni změřit, že průměrný Číňan dneska vzdělanější, bohatší, než byl v dobách Mahoce Tunga. To asi jako nemůže ani být jinak. Ale já netuším, jaké všechny problémy čínská společnost a proč řeší, jak to mají s problémy, které se třeba týkají životního prostředí, které je v Číně zdevastováno, jaksi způsobem. K Bychom se asi děsili, kdybychom v něčem takovém museli žít my tady v Evropě. Jak moc jsou ty jednotlivé rodiny postiženy právě tou politikou jednoho dítěte? Víme nejen, že Čína jaksi demograficky začíná nebo nezačíná, ona už nastoupila jakoby, ten poměrně výrazný sešup počtu obyvatel, ale tam dochází k velmi dynamicky narůstající změně těch segmentů předproduktivního, produktivního, postproduktivního věku a pokud je mi známo, tak v Číně jakoby, povinnost starat se o ty seniory, řečeno naší terminologií, má tradičně syn a jeho rodina. Takže co ti, kteří měli to jedno dítě a ta jedna, to jedno dítě byla holčička. Jo, ta se stává, pokud je mi znám jakoby součástí rodiny toho svého muže. A co bude jako s rodiči těch těch jako v úvozovkách, teda sociálně nezabezpečených lidí a tak dále. Že tohle jsou všechno problémy, které Čína bude muset nějakým způsobem řešit. Já nemám tušení, jak ani nemám tušení, jak moc je to v tento okamžik e, palčivé. A i tohle to bude muset ta země, kde sice existují i jiné politické strany, než je komunistická strana Číny, ale to je něco podobné jako v Československu před rokem 89, že na té platformě Národní fronty teoreticky ty politické subjekty byly čtyři. Ve skutečnosti jsme tady měli monopol komunistické strany Československá, ten monopol má komunistická strana Číny. A já netuším, jaká je, respektive jaká bude pozice si tím Pchinga v kontextu právě té stranické hierarchie. Prý teď před několika málo dny proběhlo nějaké to jako zasedání těch v úvozovkách stařešinů KSČ a ti jako mu přidali pořádně jako do kožichu, protože jsou nespokojeni právě s tím, jakým způsobem se vyvíjí čínská společnost, včetně té ekonomické dimenze. A tady tedy můžeme spekulovat, a znovu zdůraznuju, to je skutečně moje spekulace, která není založená na znalosti Číny, ale tady můžeme spekulovat o tom, že prostě dojde k nějakým vnitrostranickým frakčním bojům a ty mohou vyústit úplně v cokoliv, nebo že to ta strana zvládne a právě ve snaze teda ukázat, že strana má všechno pevně pod kontrolou, což si myslím, že tak nějaké celé to sitting pingovo období, že zatím e, zatím směřuje k tomuhle tomu, tak oni teda vlastně zásadním způsobem posílí tu stranickou kontrolu jednoho každého aspektu života v Číně. To z dlouhodobého hlediska nemůže vést k ničemu, k ničemu pozitivnímu. A to, jak jste se ptal, je otázkou, jestli třeba nějaká expanze, to nezbytně nutně nemusí znamenat teritoriální expanze, ale jestli nějaká expanze, dejme tomu, do toho sousedního ruského prostoru, který je gigantický, je lidu prázdný víceméně, má obrovské množství problémů. Jestli by tohle to mohlo nějakým způsobem jako odvést pozornost veřejnosti jako k nějakému jinému typu problému. Že? Víme, že letos na konci léta, jestli se nepletu, vydalo čínské ministerstvo pro přírodní zdroje, které má na starosti tuhletu agendu, tak oni vydali novou jakoby závaznou mapu Čínské lidové republiky, včetně hraniční čáry. A víme, že ta hraniční čára na té mapě vede tak, že to okamžitě vyvolalo velmi jaksi dotčené, až bych řekl zlobné reakce v Indii, protože ta sporná území, která jsou vlastně mezi Indií a Čínou od 50. let se jim nepodařilo jakoby vynegociovat, kudy má vést himalajská Hranice, Takže to vyvolalo velmi zlobnou reakci v Indii. Ozvali se v Thajsku, ozvali se v Indonésii, ozvali se na Filipínách, ozvali se ve Větnamu. To se jedná primárně o spory v Jihočínském moři, což je notoricky známá záležitost. Jsou tady potom spory mezi Japonském, Jižní Koreou a Čínou. Číňané dokonce do této mapy zakreslili sice malou, ale přesto část ruského území jako svou. Jedná se o takzvaný Velký Usurijský ostrov, který byl přitom jaksi rozdělen po velmi komplikovaném jednání o vzájemném průběhu hranice mezi Čínou a Ruskem na konci minulého začátku tohoto století. Rusové jsou mimochodem jediní z těch sousedů, kdo se neozval. Kdo řekli prostě, tady je všechno v pořádku, my spolu všechno konzultujeme, Tohle jsou jenom nějaké mediální šumy. Takže já nevím, možná si Ting Ping jako sáhne k expanzi, kdy expanzivní rétorika, kterou už Čína má, přeroste v některých jako místech třeba jako ke konfrontaci, která postupně začne nabírat i fyzický, fyzický ráz. A pochopitelně jako ruská válka na Ukrajině v tomhle ohledu může povzbudit, protože navzdory tomu, že je vidět, že Ukrajina lade odpor, má obrovskou podporu Spojených států, kdyby se Čína vymezila vůči, co já vím, Větnamu. Biden teďka byl ve Větnamu. Američané by nejspíš nějakým způsobem i Větnam měli tendenci vojenský a politicky podržet, protože by Prostě to, to, to bylo součástí zadržování Číny. Takže možná budeme svědky i fyzické konfrontace někde v prostoru Jižní Nebo dálně východní Asie. Ale jak říkám, z mého jako pohledu tohle jsou všechno jenom spekulace, které se nemají opřít o, nebo nemohou opřít o důkladnou znalost toho čínského prostředí. Mm -hmm. Možná jenom malou poznámku k té politice jednoho Já jsem se koukal na statistiky, jaký je poměr mužů a žen. Většinou se rodí o trochu více chlapečků než dívek, s tím, že je to třeba 50,1, maximálně 50,2 ku 49,9 nebo 49,8. Ale v Číně ten poměr je jako výrazně vychýlen ve prospěch chlapečků, a jediné racionální vysvětlení je takový, že kvůli té politice jedno dítěte a kvůli zajištění se rodičů na stáří, když se narodila holčička, tak prostě bez milosti se jí zbavili a zkoušeli, dokud se nenarodí chlapeček. Takže to ukazuje, že ty Číňani si neberou servítky. Určitě se servítky neberou. Já jsem tohle taky slyšel, respektive četl, ale právě teď je podle mého názoru otázka, jak na to ta společnost, která v době, kdy tohle to přišlo, tak všichni byli chudí. Všichni byli, ještě měli v kolektivní paměti třeba ty hrůzy kulturní revoluce a tak dál. Tak jak na to bude teď reagovat ta společnost, která má už kolektivně zažitou právě tu jinou zkušenost, tu zkušenost toho asi ne relativního, ale v jejich případě absolutního prostě hospodářského rozmachu, hmm. uvidíme. Pořád tedy bereme čínu, že v přepočtu na obyvatele dosahují zhruba poloviční ekonomické úrovně oproti Čechům. Češi samozřejmě pořád jsou ještě pod průměrem Evropské unie, takže ono to není žádný zázrak, když se podíváme na to relativní bohatství, ale jakých je hodně, tak samozřejmě pak dosahují nevýdaných rozměrů, co se týče ekonomické síly. Nicméně chtěl jsem se zeptat ještě na jeden aspekt. Když západní společnost odejde z Ruska, tak má povinnost tamní zaměstnance dál platit. A když by je dál neplatila, tak má ruský režim právo takovou společnost zestátnit, v podstatě bez náhrady nebo za směšnou náhradu. Je to něco, s čím by se mohla inspirovat i Čína, protože ty západní investice jsou gigantické na čínském území. Poslední dobou už se ty strategické věci přenáší třeba zpátky do Ameriky, podobně uvažuje i Evropská unie. Není to tak, že když tady to necháme Rusy udělat v Rusku, že pak hrozí, že západní společnosti budou vystaveni něčemu podobnému v Tyčíně, s tím, že ty velké společnosti už tam mají v uvozovkách rudé agenty nastrčené, navázané na stranu? Já si myslím, že to možné samozřejmě je. A teď řeknu něco, co se možná vám, možná posluchačům nebude líbit, ale já bych řekl dobře jim tak. Z jednoho prostého důvodu, znovu zdůraznuju, já nevím, jako, jak to funguje v Číně, ale pokud jde o Rusko, to, jakým způsobem se ruský režim chová, to, jakým způsobem tam zoufale začala kolabovat vymahatelnost práva, což by pro všechny podnikatele hostejnost dal velké nebo malé. To by měla být jako jedna z klíčových, jako jeden z klíčových fenoménů, kterému věnují pozornost. O tom se vědělo léta. O tom se jedlo podstatně dřív, než Putin anektoval Krym, natož než teď, jak si došlo k tomu plnohodnotnému vpádu na Ukrajinu. Tohle bylo ignorováno. Tohle bylo ignorováno, protože tam vlastně byla vidět ta velikost toho trhu, byl tam vidět ten potenciál a jako byla tam vidět, samozřejmě ta, ta, ta představa těch obrovských zisků. Si vzpomínám, když jsem byl malý kluk, já jsem rád koukal na kreslené filmy typu. Toma Jerry a tak podobně. A tam jako ty kreslené figurky vždycky uměly třeba očima jako různé věci. A byl tam jeden z, jeden z, těch, jedna z těch věcí byla, že ta kreslená figurka místo očíček začne mít že, tu značku amerického dolaru. A já myslím, že takhle vypadla až na řídké výjimky sakum prásk, veškerá západní, podnikatelská a bohužel i, jako, by bohužel politická elita. Hmm. E, Rusko ani Čína, podle mého názoru, to nikdy nebyly tržní ekonomiky. V tom slova smyslu, jak tomu rozumíme tady na západě. Ten status jim sice byl přiznán, oni byli přizváni do WTO a nevím do čeho všeho, ale ta realita byla jiná. Tady v českém prostředí, pokud na to někdo bude mít čas, já bych strašně doporučil, to je podle mého názoru vynikající český film, který se jmenuje Švéd v Žigulíku. Je to film pojednávající o tom, jakým způsobem skupina západních manažerů, z nichž ten hlavní byl Švéd, ale měl ve svém týmu Čechy a proto se k tomu dostali čeští filmaři, tak jakým způsobem si je Rusové najali, aby restrukturalizovali obrovitánskou automobilku, svého času největší automobilku ve východním bloku, ty vlastně automobilové závody v Toliaty. A tam je jako Úžasný ten příběh toho, jak ta skupina racionálně uvažujících e, západních manažerů, kteří dostali eko, na první pohled dostali ekonomické zadání. Tady máme továrnu a hrom a ta továrna e, produkuje v lepším případě nízké desítky kusů aut denně, i když má potenciál na to, aby to byly stovky nebo tisíce, tak udělejte z toho něco, co bude fungovat. Potuším, že třech letech o tam tu všichni odešli protože je prostě totálně semlela ta jinakost fungování ruské takzvané ekonomiky. A jeden z těch manažerů, což je jako Čech, tak říkal, kdyby jsme tohle věděli, tak by jsme do toho úkolu nikdy nešli. Podle mého názoru průšvih je ten, že tihle lidé se nikdy nikoho nezeptali. Myslím si, že kdyby se ptali synologů ve Francii, v Británii, v Německu, tady v Americe, kdyby se ptali odborníků na Rusko, tak vlastně ten příliv západního kapitálu do těchto zemí by buď to byl výrazně menší, nebo by k němu možná nikdy nedošlo. A to konto bychom teď nemuseli jakoby plakat nad výdělkem, protože zisky byly extrémní ale s tím jsou taky spojena obrovská rizika. A myslím si, že v Rusku už jako se spálil kde kdo a v Číně to může dopadnout ještě podstatně, podstatně hůř. Toto je reklamní sdělení. CZK úrokové portfolio. Strategie s cíleným výnosem 6,15%. Investice do státních pokladničních poukázek. Krátkodobé státní dluhopisy, výnosy nepodléhající srážkové dani. Vstup již od 100 000 korun. Více na www.vícneštermíňák.cz Výnosy minulé nejsou zárukou výnosů budoucích. Konec reklamního sdělení. Je to určitě věc, kterou manažeři po celém světě budou řešit. Pravděpodobně většina těch továren už je bohatě zaplacených, ale ve chvíli, kdy se dostanou pod čínskou kontrolu, tak to může být velké ohrožení i vzhledem k těm vojenským ambicím, která Čína začíná mít. Nicméně pojďme se podívat na vztah Ruska a Severní Koreji a jak na něj hledí Čína. Protože viděli jsme tedy návštěvu Kima uh, u Putina. Uh, vypadá to, že si asi mají co říct, mají si co vyměnit. V Severní Koreji je hladomor, takže tam asi není těžké jim něco dát, ale zároveň ta země dokáže dost dobře zbrojit, takže um, asi nějaké dělostřelecké granáty, které jsou kompatibilní s ruskou vojenskou technikou, se zase budou hodit na oplátku Putinovi. E, co tady tomu zbližování říká Čína, která asi dotečka měla k tomu severokorejskému režimu i vzhledem ke geografickým podmínkám nejblíže? Podle mého názoru, si Číňané jsou e, asi ostražití, nejspíš. E, zase já jsem nezaznamenal e, žádný jakoby kritický hlas, ale myslím si, že by to, to by nebylo jako ventilováno v médiích. V Číně není žádná opozice, která by mohla e, začít. E, těm, kteří momentálně jsou u moci jako nějakým způsobem vytýkat, že řekněme KLDR uniká z jejich vlivového orbitu, ale podle mého názoru jako ten, kdo na tom nejvíc vydělal, je Kim Jong-un. Severní Korea je z hlediska ekonomického natož lidskoprávního a tak dále. To je, to je, režim, který je naprosto ubohý. Nicméně v té současné situaci, kdy Rusko je zahráno do kouta, tak se najednou právě objevuje ta uvozovká komparativní výhoda, přesně ta, kterou jste popsal. Zase já nejsem vojenský analytik, ale třeba moji kolegové, kteří se tomu vojenství věnují, tak říkají, že přesně Severní Korea je vlastně plná munice a dalších jako vojenských nebo vojensky využitelných eh, prostředků, eh, které v kontextu té války na eh, Ukrajině lze koby na té frontě Konzumovat velmi efektivním způsobem. Putin může dodat Kimovi potraviny, může mu dodat léky. Tohle jsou navíc všechno věci, které ještě ke všemu jsou schopní jako velmi dobře před světem kamuflovat sobě humanitární, humanitární pomoc. Může mu pomoct úžasným způsobem diplomaticky. Severní Korea, podobně jako Rusko, je pod sankcemi. Ty sankce jsou vůči Severní Koreji vlastně byly uvaleny s explicitním ruským i čínským souhlasem, to znamená podílela se na nich Rada bezpečnosti OSN a Putin může vlastně část těch korejských, pardon, severokorejských, aby to bylo jednoznačné, dodávek vlastně začít splácet i tím, že Rusko začne nějakým způsobem komplikovat jednání o prodloužení nebo přitvrzení nebo utužení toho sankčního mechanismu vůči KLDR. Takže oni si mu mohou v této konkrétní situaci, a zase bavíme se teda o situaci, kam Putin vehnal vlastně Rusko, tak si mohou být velmi užiteční. Je to důkaz za zoufalství Ruska, že už se musí obracet i na Severní Koreu, anebo je to spíš důkaz racionality Ruska, že vědí, jak nejlevněji si obstarat zdroje, které potřebují a vyhodnotili, že Eh, Severní Korea, která kromě toho, že má hodně zbraní, už nemá skoro nic jiného. Že tam to bude nejlevnější. Já myslím, že to je obojí. Myslím, že to je obojí. Putin, pokud by měl možnost, tak by určitě daleko radši jednal s nejvyššími představiteli Spojených států, Francie, Británie, Německa. Ono to opravdu se stačí podívat na ty dokumentární záběry z té doby, a bylo vidět, jak strašně se mu líbilo, že právě tihle ho berou jako sobě rovného. On se vlastně teprve potom začal učit, jak jednat s Číňany, respektive přesněji řečeno teda potom intenzivně se Xi Pingem. a o Kim jong na žádný jako zvláštní interes neprojevoval. Teď jako situace je, jaká je, ale myslím si, že právě v kontextu toho, jaká ta situace je, tak je to vysoce racionální krok a pokud jde o to zoufalství, tak já myslím, že navzdory tomu, že to je krok vynucený, tak rusové sami sebe a svou vlastní společnost nastavili a přesvědčili o tom, že jsou ve válce. Ne s Ukrajinou, ale s námi. A s nepřáteli se prostě nejedná. Jo, čili jako tam, ano, jak si nám se to může jednat, nebo nám se může zdát, když on byl jako v té Paříži tak rád. No jako jo, byl, ale on je momentálně, sice v nevyhlášené, ale mentálně je s Francí, s Amerikou, s námi, on prostě ve válce, ve válce je. Já si myslím, že kdybychom měli možnost jako pohlédnout mu Eh, eh, jako proniknout do, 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 do nitra jeho, jeho myšlení, takže bychom tam vlastně tu válku viděli v tomhle hledu. Mm. Pojďme se ještě podívat na dalšího eh, podivného spojence Ruska, a to Irán. Eh, ukazuje se, že po tom roce od vypuknutí protestů kvůli tomu, že mladé ženy už nechtějí chodit zahalené a a drastickému potlačení tady těch e, záležitostí. E, se ta situace přece jenom trošku stabilizovala, e, ty protesty utichly. E, je to takový ten důkaz toho, že když té totalitě dodáme technologie, tak ta totalita ještě postoupí na daleko horší úroveň. A zatímco dřív ty režimy sice možná měly brutální myšlenky, ale v praxi se jim je těžko prosazovaly, tak dneska, když mohou dát všude kamery, které identifikují identitu těch lidí a přeci jenom ta kontrola digitální je absolutní, takže ten režim poměrně efektivně je schopen potlačit jakýkoliv odpor proti sobě samému a tady ty protesty v těchto autoritativních režimech prostě nebudou mít do budoucna šanci na úspěch. E, než na to odpovím, tak bych udělal jednu odbočku a se potom k tomu hnedka vrátím. E, já jsem slyšel už několikrát od lidí, kteří se zabývají podobnými e, věcmi, jako se zabývám já tady v Evropě, Takový povzdech a zároveň v jistém ohledu jakoby závist, že my tady v Evropě žijeme v tom, čemu oni říkají GDPR realm. Na GDPR tady kde kdo nadává? Ponechme stranou, že to, jak ta směrnice byla vypracovaná, a to, jakým způsobem my jsme si tady navykli aplikovat, že to jsou jako dvě věci. Ale co je podstatné? My žijeme v demokratických zemích. Evropská komise, navzdory tomu, že se říká nikým, nevolení úředníci a tak dále, tak ale Evropská komise dělá to, co jako po nich chtějí členské státy, které jsou všechny demokratické. Takže my tady máme jakoby ochranu těch osobních dat prostřednictvím něčeho, čemu se říká GDPR. A teď ta věc určitě není dokonalá. Ale co je podstatné, ta věc nám poskytuje, nebo ten, ten režim nám poskytuje ve srovnání právě s tím, co se děje v Číně, co se zanedlouho začne dít v Rusku, co kdyby někdo dodal všechny ty kamery a ten software a tak dále Severní Koreji, tak ty ještě v tomto ohledu asi rychle ty Číňany předběhnou. Tak co se děje v těchto, těchto režimech? A my možná zanedlouho budeme na téhleté planetě jedni z mála, kteří nebudou žít v úvozovkách v nějakém digitálním otroctví. A teď zpět do toho, do toho Iránu. V Iránu už jsme po několikáté svědky toho, že iránská společnost, třeba na rozdíl od té společnosti ruské, zdaleka není tak pasivní, že iránská společnost je schopná vygenerovat skutečně masivní protesty, ale ten režim je natolik robustní, že ty protesty dokáže zvládnout. Kombinací toho, že to trošku nechá být, Používá proti tomu e, fyzickou sílu, možná teďka to, to, to digitální špehování. Já přiznám se, nevím zase, jak konkrétně na tom Irán je, ale podle mého názoru tomu tak skutečně je, s tím, že e, právě tyhle ty technologické záležitosti minimálně v krátkodobém horizontu prostě každému režimu, který chce upevnit svou moc, takýmto neuvěřitelným způsobem pomůže. Hmm. E je to určitě záležitost, která je nemilá, protože i tady v Evropě cítíme, že vlastně ta svoboda se tím ukrajuje, že vlastně hodnota bezpečí je kladena nad tu hodnotu svobody a to, kolik se od nás schromažďuje dat, jenom když máme mobilní telefon nebo nějakou sociální síť, to je znepokojivé ale potom, když se na to naváže ještě to, co se lidem dovolí nebo nedovolí podle nějakého sociálního koeficientu, tak jak je to v Číně, a když ten koeficient je malý, tak nemůžou jezdit rychlo vlakama. To už je teda opravdu šílené. Snad to teda v Evropě si tady to uhájíme. Poslední dobou se mluví hodně o zemích BRIC, Kromě tedy Ruska a Číny, tam můžeme zařadit ještě Jižní Afriku, Brazílii a Indii. Byť víme, že navzájem se ty země nemusí, třeba ty konflikty mezi Indií a Čínou jsme tady konec konců už zmínili, Ohledně hranic, ale to nejsou jediné konflikty mezi těmito zeměmi. Je to taková bouře ve sklenici vody, že by jako tyhle země mohly spolupracovat a že ovládají 43 světové populace a že to je něco, co bude určovat budoucí vývoj, anebo spíš bychom měli zůstat klidní, protože se v životě nedohodnou na nějakých silných společných statementech. Zatím se nedokázali dohodnout na ničem, co, čeho bychom se měli bezprostředně bát. Což ovšem neznamená, že se jim to nepodaří nikdy. E, myslím si, že bychom byli sami proti sobě, kdybychom úplně ignorovali e, tuhle tu možnost. Myslím si, že je zapotřebí jako velmi pečlivě sledovat, e, jako kde a jak se jim daří řešit existující problémy. Určitě je zapotřebí být připraven, ale není zapotřebí se v tento okamžik jako hroutit z toho, že BRICS existuje a tím pádem my to máme jaksi spočítáno. To v žádném případě ne. Uvnitř BRICSu jsou obrovské rozpory v pohledu na desítky důležitých témat. Mimo jiné jsou tady ty obrovské rozpory právě mezi těmi členskými zeměmi, z nichž pravděpodobně nejdůležitější. Jsou ty problémy mezi Čínou a Indií. Teď, jak by od 1. ledna 2024 měl být BRICS rozšířen o dalších šest zemí, tak těch rozporů jenom přibude. Na první dobrou mě napadá rozpory mezi Egyptem a Etiopií. To jsou dvě obrovské, populačně velice silné africké země, které mají spolu už léta otevřený spor o vodu v Nilu. Etiopané před několika málo dny vyhlásili, že oni tam vybudovali tu obrovitánskou hydroelektrárnu, která se jmenuje hráz vlastně velkého etiopského znovuzrození, která je postavena na jednom z těch klíčových přítoků Nilu. Egypt proti tomu protestoval, egyptští nejvyšší představitelé několikrát dokonce vyhrožovali použitím fyzické síly proti Etiopii proti tomu staveništi, to se teda přinejmenším zatím zatím nestalo, ale e, uvidíme třeba právě, jak si BRICS povede na téhleté frontě. E, víme, že jedna z těch nových členských zemí BRICSu je Argentina. Když se podíváme na vztahy mezi Argentinou a Brazílií, tak oni samozřejmě nejsou nepřátelské, ale jakože by tyhle ty dvě země ukazovaly, jak, jak, jak široce a jak efektivně jsou schopni kooperovat, to se rozhodně neděje. A co je třeba zajímavé, že jeden z těch mnohokrát diskutovaných cílů BRICSu by třeba měla být dolarizace světové ekonomiky a zároveň teďka jeden z těch kandidátů na prezidenta Argentíny vyhlásil, že pokud bude zvolen a jeho šance nejsou úplně malé, takže vlastně on chce zavést dolar jako argentinskou národní měnu, protože prostě Argentinci stejně jako ten dolar v praxi používají, protože prostě své domácí měně, jak si nevěří, on neřekl, že zavede rubl nebo yuan, ale prostě explicitně prohlásil, že zavede americký dolar. Tak zase, nechme se překvapit, jestli ty, ty volby vyhraje a pokud ano, tak jestli to udělá, ale vidíme, že prostě BRICS je platforma, která podle mého názoru umožňuje těm zemím, ale co je podstatné, primárně jednotlivě Zvyšovat svou váhu v systému mezinárodních vztahů, protože mohou dovedně předstírat, že spolu s nimi jsou tam ti ostatní, ale reálně, že by ty země se byly schopny semknout, že by ty země byly reálně schopny třeba obětovat část svých preferencí, nebo co obětovat, upozadit část svých preferencí ve prospěch těch jiných zemí a tím pádem vygenerovat nějakou jaksi synergii, která by byla snadno potom přetavitelná, tak to je něco, co jsem aspoň já zatím neviděl. Hmm. No o tom, že by dolar mohl stražit své postavení, jsme slyšeli už mnohokrát. Nikdy se to nestalo a myslím si, že ani tento pokus úspěšný nebude, alespoň jako člověk pracující na burze se rozhodně v tuto chvíli nemám potřebu obávat. Konec konců to, že Argentina naprosto nezvládá řídit svoji měnovou politiku, dokazuje že jejich inflace je často vyšší než 100%. A proto ono už teďka se v té Argentíně běžně platí dolarem, protože tou jejich měnou to jaksi nejde, když v podstatě Během dne ztrácí svoji hodnotu. Ale pojďme tedy od těch mezinárodních vztahů se podívat více do Ruska co se děje přímo uvnitř. Já chápu, že nejste kremrolog, říkám to správně. Kremlolog. Ale přeci jenom zkusme aspoň pár těch opon odhalit a zkusit se tak vžít do toho, co se tam teďka děje. Evidentně očekávali, že Ukrajina padne do pár týdnů, nestalo se tak. Na frontě jsou spíš v defenzívě, než by to vypadalo na nějaký masivní průlom z ruské strany, takže ta politika směrem k rozčirování území spíše selhává. Do toho ruská ekonomika začíná být silně vyčerpaná Byť se můžeme bavit o tom, že ty sankce třeba se obchází, ne všechny fungují, tak ale rozhodně už to nejsou ty velké přebytky tamních rozpočtů. Ta inflace je masivní v Rusku a některé ty příjmy z prodeje komodit tam prostě chybí. A v neposlední řadě pořád vidíme, že tam jsou nějaké čistky, nějaké jako páry zvoken, už je nějak moc těch náhod, nedorozumění. Tak asi je tam napětí, že? Takhle to působí. Upřímně řečeno, těžko si představit, že by tam to napětí nebylo. Ruska, Každý ruský režim, který zatím jaksi tam byl nějakou delší dobu, tak vždycky začal přesvědčovat sebe sama Rusy, případně se veřejnost, že je to monolit. Že je tam vládce, ten vládce je geniální a všichni v jednom ščiku nerozborném stojí za ním. A to je samozřejmě nonsens. Žádná monolitická struktura neexistuje v rozměru 140 milionů lidí. To prostě, to prostě, není možné. Takže čím víc Putinův režim tvrdí, že je monolitický, tak tím méně je to pravda. Zajímavým způsobem to na začátku léta vlastně nasvítila ta Prigožinová vzpoura. S Prigožinem ten tren vypadl z okna, ale spadlo s, ním, spadlo s, ním, letadlo, takže to bylo jaksi daleko, daleko viditelnější, jako v úvozovkách boom, než než když někdo jenom vypadne někde, někde z okna. Mimochodem, že vás tady na chvilku přeruším, to fakt bylo tak naivní, ten Prigožin, že si myslel, že bude táhnout na Moskva, že mu to jen tak projde, a nebo e, tak nějak očítal s tím, že to přehnal a proto e, se stalo to, co asi bylo nevyhnutelné. Já samozřejmě zase nevím. Nikdy jsem se s tímhle člověkem nesetkal, nejsem, nejsem psycholog nebo psychiatr, abych dokázal na dálku jako rozebírat jeho, jeho, osobnost, ale podle mého názoru on možná zase přesvědčil sám sebe, že jako jeho důležitost je výrazně větší, než jaká reálně byla. On, a te podstatné, Uh, on uh, vlastně strašně dlouhou dobu se nevymezil negativně vůči Putinovi. On vlastně říkal, a to potom ten režim, by využil a využívá to i doteď, do že ti Wagnerovci, že to všechno byli vlastenci že oni všichni mají ten samý cíl, to znamená jako ruské vítězství, ruský, ruský, prospěch, akorát, že byli oklamáni a on se od začátku vymezoval proti těm, které označil jako nekompetentní lidi, kteří škodí Putinovi a tím pádem škodí k Rusku. Proto já jsem třeba použil ten termín Prigožinova spoura a rozhodně ne, jak tomu říkají někteří jiní analytici, novináři či politici, jakože to byl pokus o státní převrat. Podle mého názoru, takhle, já nevím zase, co tam probíhalo v zákulisí, ale z toho, co optikou jako médií bylo vidět, tak to žádný rozměr pokusu o státní převrat nemělo, ale ta vzpoura, prostě bunt to byl. A ten bunt nebyl ale namířen proti Putinovi, ale ten bunt byl namířen proti těm, kteří jsou pod ním. Explicitně vůči ministrovi obrany a náčelníkovi generálního štábu. Nicméně je evidentní, že ten na první pohled monolitický jakoby Putinův režim, protože ten Prigožin byl jeho integrální a sice ne nejdůležitější, ale zase ne úplně bezvýznamnou součástí, že on byl velmi dobře jakoby institucionální nic z těch struktur, mimo jiné to byl nositel vysokých státních vyznamenání, včetně zlaté hvězdy hrdiny Ruské federace, což jako teoreticky něco znamená. Tak to ukazuje právě, že ta struktura monolitická není. A mimochodem ještě jedna pototázka, pak se zrátíme. Hmm. Bylo by teoreticky možné, že by třeba Gerasimov nebo někdo, kdo je v té hierarchii pod Putinem, Nechal zabít Prigožina, aniž by to Putin věděl, nebo to prostě možná není? E, takhle. Nevím. V tento okamžik, proto není žádný důkaz. Ale zase to, že uvnitř všech těchto těch režimů, a my to asi nejdy vidíme právě částečně v stalinském sovětském svazu, protože v 90. letech část archivů, ona nebyla příliš otevřena, oni spíš jako byli ukradeny a ti, co je ukradli, tak s nimi odešli tady na, na západ, zpeněžili to a to konto si tady mohli dovolit žít. Velmi dobře to vidíme z nacistického Německa, které je v tomto ohledu proskoumáno skrz na skrz. Tak víme, že ty bezpečnostní složky spolu samozřejmě vedou boj. Ono to vlastně nahrazuje tu politickou konkurenci, kterou my máme přirozeně danou tím, že ty naše politické systémy jsou otevřené, tam je to všechno uzavřené, ale ti, kdo stojí v čele těch důležitých ministerstv, respektive služeb, tak ti spolu samozřejmě vlastně vedou v úvozovkách politický nebo pseudopolitický boj, jde jim o to, jaký budou mít přístup k tomu vládci, jak budou odměňováni. Tím, že oni jsou odměňováni, tak oni se mohou odměňovat své podřízené a tím pádem upevňují svoji pozici uvnitř toho režimu a tak dále a tak podobně. Tohle je přesně to, co se v Rusku děje. Takže na tu vaši otázku nevím, je to možné, že e, vlastně armáda má e, jakoby složky, e, které do určité míry operují nezávisle na Putinově vůli, respektive nejsou stoprocentně pod jeho kontrolou. E, jak si umím si tohleto představit samozřejmě v malém. To, že by třeba Ramzan Kadyrov takovýmhle způsobem se vypořádal s nějakým opozičníkem uvnitř Čečenska bez sporu ano. E, jestli tohleto mohla udělat armáda bez Putinova E, přímého schválení. A nebo jestli dal Putin e, jakoby Gerasimovi nebo někomu takovému jakoby e, Biankošek prostě řekl, hele, on to přehnal, teď na tobě, abys tu situaci vyřídil. A já jsem zvědavý, jakým způsobem tu situaci vyřídíš a tam si můžu um, jako přesně představit celou škálu možností, že ho zlikvidují v Bělorusku, že ho zlikvidují v Africe nebo že ho teda zlikvidovali v Rusku. To jsou všechno jako věci, které se stát určitě mohly, ale v tenhle okamžik e, jako já nemám nic, čím bych to, co tady říkám, mohl jakoby podpořit nějakými tvrdými daty nebo něčím takovým. Hmm, ono teda eh, možností z pohledu Prigožina moc nebylo, jestli ho zlikvidují bělorusku v Africe nebo v Rusku, ale <laughs> moc by si teda eh, ve výsledku nepomohl. Eh, jenom mně připadá, že když to byl člověk, který byl tak spjatý s tím režimem, tak přece musel tušit, že <laughs> když je vyrazí na Moskvu, že asi jako e, neskončí dobře, ale nechme tyhle ty spekulace, pojďme zpátky do toho Kremlu. E, tam teda má to pořád ještě pod kontrolou ten Putin, nebo e, už se to taky může začít připravovat na to, že prostě je to starší pán a jednou bude muset také odejít a nějaká záloha za něj zřejmě jako už v těch myslích tam musí probíhat. V tomhle věku už to může přijít kdykoliv. Uh. Samozřejmě, nicméně já si myslím, že vlastně my, jakožto, nebo já rozhodně, jakožto outsider, takže vlastně nemám asi možnost si vůbec představit, jak strašně robustní ten režim je. Budu jeho 23 let. A zdá se, že pokud ne celou tu dobu, tak minimálně zásadní část z těch 23 let věnuje velmi podstatnou, teď možná veškerou svou energii primárně na to, aby se udržel uh, u moci. Uh, v roce 2011-2012, ono to ještě potom slabě doznívalo v roce 2013, probíhaly v Rusku primárně v Moskvě obrovsky silné demonstrace, které byly organizovány vlastně tou liberální politickou opozicí. Důvodem byly jako prokazatelně sfalšované volby. Putin se v tu dobu vlastně navracel z pozice premiéra znovu jako do pozice prezidenta. Ten režim to tenkrát ustál, mimo jiné protože se zachoval, a teď já nevím, jestli z nedostatku síly, a nebo jestli to byl jako kalkul, on se zachoval vlastně velmi racionálně. On nechal ty lidi, ať protestují. Nechali, ať protestují v ulicích. Oni vždycky přišli, řekli svoje požadavky a šli domů. Většině Ruska to bylo úplně ukradené, takže jako by v úvozovkách ta liberální, intelektuální Moskva se vyřvala na těch náměstích a v těch ulicích. režim je nechával být a pak začal postupně, ale docela chytře utahovat ty šrouby. Například bylo řečeno, že všichni, kdo chtějí přijít na tyhle ty meetingy, musí projít skrze ty bezpečnostní rámy, protože hrozí nebezpečí teroristických útoků. A policie musí dohlížet na to, aby lidé, kteří přijdou na demonstraci, byli v bezpečí. A postupně to začali utahovat, utahovat. Do toho potom přišel že atentát na Borise Němcová a tak dále. A nakonec se ukázalo, že ten potenciál, který tam byl, a co je podstatné, ten potenciál byl v centru každý režim je nesmírně senzitivní na to, co se děje v hlavním městě nebo prostě tam, kde je centrum rozhodování v těch jako tuze centralizovaných režimech typu čínský, komunistický, sovětský nebo dneska putinské Rusko, tak tamto centrum je naprosto jednoznačně klíčové. A tohle to všechno se dělo v té Moskvě primárně, a ten režim to bez větších problémů dokázal ustát. V roce 2016, jestli se nepletu, začal Putin budovat, on to vlastně vytáhnul z kompetence ministerstva vnitra a podřídil to přímo prezidentské administrativě a začal to výrazným způsobem rozšiřovat. Začal budovat takzvanou Ruskou národní gardu. A to je ozbrojená složka, která má nějakých 250, možná 350 tisíc mužů a asi už dneska i v Rusku žen, prostě, kteří jsou vycvičení, vyzbrojení, kteří mimochodem teď právě po té Prigožinově z pouře dostanou, nebo na papíře dostali i těžkou techniku, O těch se mluví jako pretoriánské gardě, která je systematicky připravována na to, aby chránili režim a e, Putina. E, co je podstatné, e, tihleti gardisté ze začátku také byli nasazeni na Ukrajině. Tam se předpokládalo právě, že ta jejich speciální vojenská operace půjde jak na drátkách a vlastně armáda měla teda obsadit ty klíčové vojensko-strategické a politické objekty, měli optimálně zadržet nebo zlikvidovat Zelenského a spol, ale jako byt na ten pořádek v obsazeném Kijevě, Charkově, Oděse a tak dál, tak na to měla dohlížet Rusgarda. To se nestalo. A předpokládá se, že všichni ti jako gardisté teda byli staženi z těch frontových linií a jsou někde zaparkovaní v úvozovkách v Rusku a měli by bránit režim. My jsme je zatím neviděli na veřejnosti, jako ve velkém. Je možné, že to je jenom jako naprosto, jako, že to je papírový tygr, že jsou možná jako tak skorumpovaní e, a tak dál, že jako v reálu nic nepředvedou, ale rozhodně bych na to nespolehal. Spíš si myslím, že v podstatě, kdyby začalo docházet k tomu, že opravdu by Putinova moc začala být atakována zevnitř, ať už liberáli nebo těmi, řekněme, pravicovými extremisty, takže se Rusgarda objeví na scéně. A ona zatím do v pádu na Ukrajinu, když se objevila, tak jasně zatýkali, používali násilí, ale v úvozovkách v malém. My jsme vlastně v Rusku strašně dlouhou dobu neviděli to vnitřní krveprolití. To tady bylo naposledy v souvislosti s válkou v Čečensku. Já si v tento okamžik bohužel neumím představit, že pokud by Putin nedostal mrtvici nebo něco takového, což se stát může, a nebo pokud by nebyl. Zlikvidován potichu nějakým tím vnitřním kruhem, ale tam si asi neumím představit, kdo by to v tento okamžik dělal. Tak si neumím představit, že by ten režim jakoby to vzdal bez boje. Mm -hmm. eh, jak jsme už zdůraznili několikrát, vlastně nevíme. To vědí možná ti uvnitř a možná ani ti si nejsou jistí. Ale eh, podle nějakých dedukcí a pozorování zvenku to tedy vypadá že pořád nejsilnější pozice má Putin a že to drží teda ve svých rukou a že víceméně to Rusko prosazuje zatím jeho jeho vůli. Já bych řekl, že ano, jak říkám, spekulace jsou, mluví se třeba o, o synovi Nikolaje Patruševa, že by mohl být jako ten budoucí, Lídr, on se myslím jmenuje Dmitry nebo tak nějak a momentálně je tuším ministr zemědělství, takže člověk, který jako je někde jako blízko té moci, ale ministr zemědělství to jako zase není až tak úplně významná funkce, takže jako o tom se třeba spekuluje, jako by právě protože že otec jako ten je s, jako součástí toho už jakoby ušího kruhu toho vedení, Nechme se překvapit, jestli se tam něco hne. Pojďme z Ruska na Ukrajinu. Samozřejmě ta ekonomická situace Ukrajiny, upřímně řečeno asi je ještě horší, než ta situace v tom Rusku, to si nebarveme na růžovo. Byť je teda s masivní západní pomocí, která pomáhá překlenovat ty nejhorší situace a také je potřeba říct si, že ta ekonomická situace se dramaticky liší v různých částech Ukrajiny a zatímco ten západ Ukrajiny více méně si tak nějak aspoň drží tu úroveň předválečnou, byč s problémama v zásobování a tak dále, tak některé ty města jsou úplně srovnané se zemí, tam už se ani nedá mluvit o žádné ekonomické úrovni. Každopádně Ukrajina problémy s korupcí, což se ukazuje při té západní pomoci, a také se ukazuje, že tam dochází k personálním změnám na důležitých pozicích. Pozice Zelenského zřejmě zatím pořád. Velice pevná, proto možná by se měly udělat volby co nejdřív, aby si posílil svůj mandát. Ale známe to: Churchill po druhé světové válce, byť vyhrál válku, tak prohrál volby. Takže asi je lepší dělat ty volby ještě v průběhu války, než čekat, až válka skončí. Jak to teda hodnotíte? Je ta Ukrajina dneska. V nějakém procesu, který může dobře dopadnout, nebo jak, jak to hodnotíte? Uh, upřímně řečeno, já si myslím, že Zelenský odvedl pro Ukrajinu naprosto špičkovou práci, a to je zejména těch prvních, řekněme, desední války. Ne, že by si potom vedl špatně, ale to, že on byl na místě. Ta, ta, to je to slavné to slavné video, jako prezident je tady, ministr obrany je tady, premiér je tady, to se opravdu zapíše jakoby, do dějin 21. století. A podle mě stejně významná záležitost by byla, kdyby řekl, já jsem stál v čele země za války a končím kdyby se vůbec nepokoušel obhájit svou pozici. Z politického hlediska podle mého názoru tohle nemůže dopadnout e, dobře. A Bůh s Ukrajinou, pokud Zelenský by propadl pocitu, že bez něj to nejde a začal by měnit ústavu, aby mohl na další dvě volební období tam zůstat podobně, jako to udělal e, Putin. Takže, e, ale jako uvidíme, co se, co, se, co se bude dít. A pokud jde o Ukrajinu, zase já nejsem ukrajinista, ale z toho, co sledují kolegy a kolegyně, kteří se tomuhle tomu věnují, tak samozřejmě. Politika je z definice boj o moc. A asi není důvod, proč by boj o moc neměl probíhat, když je země ve válce. Naopak, ta válka zesiluje spoustu věcí považuji za naprosto vlastně přirozené, že každý ukrajinský politik je v uvozovkách homopolitiku. z o moc, jde mu primárně o jeho moc a ta válka jako vytváří netušené příležitosti. Pokud jde o, pokud jde o korupci, Víme všichni, že Ukrajina byla země, která s korupcí měla jako obrovské problémy a zase ta válka možná na začátku protože to byl obrovský šok pro tu společnost, tak možná, jako, že ty tradičně fungující korupční schémata jako přestala uh, být adekvátní uh, v kontextu toho, že Ukrajina uh, byla ve válce, ale nepochybně se vytvořila nová. Konec konců víme, že život, to odvolání ministra obrany uh, a jmenování nového ministra obrany, uh, to má určitě právě mimo jiné tenhle ten uh, rozměr korupce. Uh, Aniž bych se chtěl v tomto hledu Ukrajinců uh, zastávat, podívejme se na Českou republiku a co všechno se u nás dělo třeba v souvislosti s čerpáním evropských uh, fondů, že ten slavný ROP uh, severovýchod, východ. Severo -východ. Západ. nebo pardon, ano, severozápad. Uh, a to jsme tady žádnou válku neměli. Teď si představme, nedej bože, kdyby tahle kvalita jako politiků lomeno manažerů měla na starosti něco jako v zemi, která by, byla, která by byla ve válečné situaci. Takže určitě tohle to všechno na Ukrajině je. Zelenský zase jako je iluzorní se domnívat, že tam funguje ten monolit, navzdory tomu, že on je demokraticky zvolený prezident, navzdory tomu, že určitě má podporu, k a dá se to verifikovat v té společnosti, tak ta společnost je unavená, jsou tam obrovské ztráty. já si nemyslím, že ty ztráty jsou takové, jako říkají v Rusku, protože ty, ta čísla, která jdou z Ruska, tak to by znamenalo, že třeba všechny ty západní zbraňové systémy už by byly několikrát zničeny. Kdybychom měli věřit číslům z Ruska, takže tak velké ty ztráty být nemohou, ale že jsou ty ztráty zásadní, o tom nepochybujme a tohle to všechno se do té společnosti a samozřejmě i do těch politických elit musí, musí propisovat. Čili já bych tento okamžik Ukrajinu bral právě jako zemi, která je ve válce. Válka zoufalým způsobem deformuje jako všechno, co se v těch společnostech děje. Zelenský za mě špičkový váleční vůdce, ale já jako to říkám naprosto jako na rovinu, já doufám, že on už potom dál pokračovat nebude a Ukrajinci v okamžiku až přestanou minimálně ty nejtvrdší boje, protože jako jestli dojde k míru, nebo to, to je v tento okamžik asi předčasné, ale prostě až nastane situace, která to umožní, tak si ve volbách prostě vyberou novou politickou reprezentaci, která bude mít už jakoby jiný úkol, primárně nastartovat jaksi obnovu hospodářskou a tak dále. A zase v tom může Zelenský jako nepochybně, jako světová nebo minimálně západní celebrita, tak strašlivým způsobem pomoct, protože on může vlastně fungovat i nadále jako ten jakoby nejlepší ambasador Ukrajiny, který bude silou své osobnosti na západě prostě jakoby tu ukrajinskou věc zas a znovu jako vytahovat, vytahovat na povrch, ale už v kontextu, řekněme, ekonomické obnovy. Hmm. Je opravdu úctyhodné z co dokázal, z jak špatných podmínek dokázal vybudovat vlastně silnou pozici, která už se více než rok brání ruské invazi. Pojďme se tedy podívat na tu frontu jako takovou. Já vím, že tady v českých médiích se každý ten úspěch zmiňuje výrazně více než případ neúspěch, takže možná takové obecné povědomí je takové, že se daří Ukrajině vyhrávat, posouvat tu linii zpátky před tu agresi. Ale když jsem se koukal na mapy, tak musím říct, že ty zisky toho území jsou spíše kosmetické a že ta fronta tak nějak jako spíš stojí, než by tam byly nějaké masivní průlomy. Dá se očekávat, že se to zlepší, že nakonec Ukrajina vytlačí Rusko, nebo spíše jde o to udělat si nějakou důstojnou pozici pro to, aby se mohly zahájit mírová jednání? nejsem voják ani vojenský analytik, neumím na tuhle otázku odpovědět. Pokud jde o to druhé, tak tady si myslím, že je možné říct, že v tento okamžik, když se budu opírat o veřejně přístupné zdroje, tak se zdá, že jak v Kijevě, tak v Moskvě politické elity, a co je podstatné, ty armády jsou pod kontrolou politických elit, to platí v tenhle okamžik jak v Rusku, tak na Ukrajině, tak Ti politici mají v tento okamžik zjevně pocit, že prostřednictvím vedení bojů mají šanci dosáhnout víc, než kdyby teď začali vyjednávat. Víme, že Rusové v poslední době už několikrát, vlastně aniž by k tomu byli přímo vyzýváni z toho Kijeva, tak už několikrát dávali najevo, jako: No, my jsme vlastně ochotní jednat, ale. Takže jako, já myslím, že Moskva má té války už evidentně plné zuby, bez ohledu na to, že tvrdí, že ne a bez ohledu na to, že řada řekněme těch e, níže postavených členů ruského politického establishmentu e, dnes a denně říkají, už, už budeme útočit na Oděsu, jakmile odřízneme Ukrajinu od moře, tak to Ukrajinci mají e, jaksi spočítané, my zvítězíme a tak dál. Jako jo, oni No, jako těžko se říká něco jiného, ale podle mého názoru tohle je zcela mimo jakoukoliv realitu. Ale já fakt jako netuším, jak dobře nebo jak špatně si, ať už ukrajinská nebo ruská armáda, stojí někde na té frontové linii. Rozhodně vidíme, že i Rusové se určitě poučili v tom, jakým způsobem vedou válku. A zase, když já se podívám na své kolegy, kteří se tomu vojenství na rozdíl ode mě věnují, tak oni říkají, že není pravda, že by Ukrajinci byli neúspěšní. Spíš jde o to, jaká byla, jak obrovská byla očekávání veřejnosti, případně veřejnosti a politiku. A to možná vlastně nakonec pokřivuje ten obraz, který jako my lajci máme možnost sledovat. Hmm. Je pravda, že třeba Charkov se dobil velice rychle obrovský úspěch, ale teďka, že se svádí ty boje o ten Bachmut a tam, tam to hodně vázne. Uvidíme tedy, doufejme, že snad jsme i v té situaci, že když ještě dodáme nějakou další techniku, tak ty průlomy budou pokračovat a snad se to neotočí zase na zpátek, ale nejsme schopni to posoudit, tak pojďme k dalšímu. Tématu. Dámy a pánové, zde končí první díl našeho povídání s Michálem Romancovem. Nicméně, již za týden vydáme pokračování, kde navážeme na naši diskuzi o mezinárodních tématech a budeme se také bavit o dění v Čechách a na Slovensku a jak se začínají odlišně vyvíjet tyto země. A budeme se také bavit o dění v Německu, ve Francii, ve Spojených státech, takže určitě si nenechte ujít pokračování našeho podcastu.